V minulosti vědci věřili, že struktura mozku je pevně daná a neměnná. Věřili, že mozek je jako stroj, který dokáže spoustu věcí, ale nedokáže se rozvíjet. Nové výzkumy objevily a potvrdili, že mozek je vlastně plastický. Dokáže se fyzicky měnit i v pokročilém věku podle získávaných zkušeností. Náš mozek poškozuje. Alkohol, pesticidy, přejídání, lenost, deprese. Při regeneraci pomáhají komplexní trénink, výživné látky, sport. Zjištění, že i v dospělosti dokáže mozek vytvářet nové nervové dráhy, pokládáme za jeden z nejvýznamnějších průlomů při jeho výzkumu. Hotovou revoluci však neurověda zaznamenala teprve nedávno, když došlo k objevení procesu neurogeneze. Schopnost mozku tvořit nové neurony.